zkusil. Takhle to dál nejde, strašpytle. Musíme s tím něco udělat. A myslím, že bych měl nápad. Pohleďte, hypnobrýle taťky Šmouly. Vím, jak je používá. Tohle ti pomůže. S nimi už se nebudeš nikdy bát. Určitě. Koumák by tě nevystavil nebezpečí, strašpytle, že jo? Nemohl bych radši sáhnout jen na velkou houbu místo něj. Ne, ne, ne. Medvěd je na tohle cvičení ideální. Teď budu počítat do tří. A na tři už se nebudeš ničeho bát nikdy. Jedna, dvě a tři. No. Ano, pane, udělám, jak poroučíte. Ne, tak šmoulozně. Ne, nech toho, strašpytle. A sáhl jsem na mě. Takhle ho probudíš. Strašpytle, nechmouli tolik. Už počítám do tří, tak nás přestaneš honit. Jedna, dvě, tři. No? Hej, teď si pošmoulej záda. A teď něco zatancuj. No a teď se šmoulni v bocích. A teď, jasně, prostě zas usni.